Začněte si vychutnávat oblíbené filmy se zařízením Philips Ambisound Soundbar. Vynikající prostorový zvuk bez nepořádku. Technologie Ambisound vzniká prostřednictvím zpracování polí, precizního zakřivení reproduktorů a psychoakustického fenoménu. Zařízení Ambisound Soundbar je navrženo pro vylepšení vašeho obytného prostoru. Tenké, prvotřídní provedení z vysoce kvalitního broušeného hliníku a intuitivní dotykové ovládání. Vybaveno přehráváním Blu-ray disků pro ostrý obraz s vysokým rozlišením. Užijte si svou zábavu bezdrátově pomocí volitelného Wi-Fi USB adaptéru. K dispozici jsou dva typy zařízení Ambisound Soundbar, které slouží různým potřebám. Umožní vám vychutnat si oblíbené filmy s vynikajícím prostorovým zvukem bez nepořádku.